Tak ahoj, já vás zdravím. Dneska máme sobotu a my míříme do Prahy, protože konečně jsem se dočkala mého narozeninového dárku, který jsem dostala v září. A my jedeme na dánskou dívku. Čtyřikrát se to, nebo třikrát se to odložilo, teď po čtvrtý to vyšlo. Buď to byl covid nebo nemoc. Měli jsme jít v říjnu, měli jsme jít v prosinci, v lednu a teď jdeme v březnu. Konečně to platí, Dan Krejčí dával i na Instagram, že dneska hraje bod 3 dánskou dívku, takže se moc těším. Už se připravujeme, chystáme na odchod, jedeme autem, zaparkujeme to pod nádražím a míříme vlakem směr Praha na Fidlovačku. Praze. Teďka akorát jsme byli v Baštově cukrárně, dávali jsme si slaný krosán, dortiček a tak a pomalu míříme do divadla. Tak já vás zdravím už z vlaku. Jsme teda urvaný, nevím kolik je, bude 8:45. Jsme si to ještě protáhli po nějaký krámy, jsem se chtěla podívat. A představení bylo prostě božský. Fakt jako úžasný, celý to obsazení a celá ta hra byla prostě úžasná. Prostě ta dánská dívka je za prvý úžasný příběh a za druhý ho hrajou skvělí lidi. A Dan Krejčík byl prostě perfektní. I slzičky byly na kraji, takže fakt nádherný. Standing ovation, protože si to zasloužili. Takže všem doporučuji na Fidlovačce dánskou dívku. Je to bomba, fakt bomba, mám z toho velkou radost, že konečně jsme to mohli vidět. No a pak jsme byli teda v nějakých krámech. Já jsem chtěla původně nějakou barevnou teplákovku, ale ty barvy, co teďka dělají, to je prostě vyšizovaný hypizáci, já tomu říkám. To je fakt úplně vyblelý barvy, o ničem. Nakonec jsem si koupila takový tmavě zelený, třeba svítivý teplákový šaty. Takový zajímavý pantofle v HM-ku a kalhoty. Tak my jsme doma, já jsem to přerušila ve vlaku, protože už tam někdo přišel, tak jsem nechtěla hovořit o tom, co jsem si koupila před cizíma lidma. Ale já jsem si teda kupovala tady tuhletu, jakože, ne mikču. Mikinový šaty jsou to takovýhle krásně, ale zelený na tom foťáku nebo telefonu, to ještě ani není takový, jako ta zelená je fakt hezká. Není vyblitá, je taková svítivá, takže úplně paráda. A potom ještě vám ukážu kalhoty černý, tak to nemusím ukazovat, ale koupila jsem si v tom HM-ku ty pantofle. A ty jsou úplně hustý, ty mi přijdou jako parádní. Nějak jsem je tam nemohla nechat a byly poslední jediný v mý velikosti. Hlavně jsou to úplně taky tyhle ty divno pantofle. Jakože divno pantofle prostě. Taky ty jednolitý, takhle béžový. Taky jako vypadají na té noze hrozně robustně. A jsou úplně mega pohodlný. Mně se strašně líbily. Tak jsem prostě neodolala a vzala jsem si je. Já teďka furt koukám na TikToku, takže na ty Japonky různý, který tam bivakujou doma s těma různýma kravinkama. A mají tam podobný. Tak se mi líbily, no, tak jsem si zaštětila pantofle. To bylo asi všechno. My jsme fakt urvaný a mám úplně rudý oči, jak angorák. Hodíme sprchu a jdeme spát, takže pro dnešek pa. Tak ahoj, já vás zdravím, nebudu na vás moc koukat, protože řídím a zapomněla jsem si úvod natočit doma, tak Kája mě teďka zachránil. Ale my teďka míříme do zahradnictví, do Chabařovic, nějak jsem se ráno probudila, mám chuť na kytičky, takže chudák, bohužel, ať se mu nechtělo, tak jede se mnou, jeho dne, jako vždycky, že jo, zlato. Takže jedeme do zahradnictví. Chci tam hlavně koupit i brambory, protože je musíme nechat naklíčit a na konci března až začátek dubna se mají brambory vysazovat, takže my letos opět budeme dělat brambory, protože jsem z nich byla nadšená. Takže jedeme tam, tam je to vždycky hezký, tak určitě natočím zase nějaký záběr i tam, takže toč, nový den.
tak my jsme teďka akorát dorazili domů, my jsme se tam pak ještě stavovali na nějaký papu, protože vlastně, když utratíte nějakou částku, tak pak dostanete v nový zahradě, no v jiný zahradě v Chabařovicích slevu třeba 200, což jsme měli dneska. A tak jsme tam dali jako těstoviny a dýňovou polívku, plněnýho croissanta, nějaký dezert a tak. Takže jsme se tak jako hezky zpříjemnili se vším všudy. Jinak teda já jsem tam, nebo já, pořídili jsme si spoustu nových kytiček, protože jsem samozřejmě neodolala jako vždy. A třeba se mi strašně líbilo tady to, to je takhle, v takovémhle jako košíčku. Primulky měly za 49, klasický primulky bez košíčku za 25 teda. No a já se musím ještě pochlubit, dostala květinu. Krásnou, tak mám radost, tak jsem dostala takovou krásnou kytičku. No a kytky mám dole a teďka se chystáme na zahradu. Martin nám udělal kavčo a já chci už vyndat nějaký zahradní dekorace, takže tak a možná se mi podaří už něco si zasadit, co jsem teda dneska koupila. Tak venku jsem nakonec nic nedělala, protože tam fakt fouká strašně studený vítr. Jenom jsem si zasadila kytičky, co jsme přivezli. A zítra doděláme zbytek, ale zatím jsem si udělala tady výzdobu takhle v kuchyni. Dala jsem si tu kytičku, co jsem dneska dostala od Káji. Pak tady mám tady tu vázičku, jinak kdyby to zajímalo, tak vám i řeknu. Tu mám z Pepka, ale už mám nějakou dobu, tak nevím, jestli budou mít. Dneska v zahradnictví jsem si kupovala tady ty kytičky v košičkách, to se mi moc líbilo. Pak mám tady ten věneček s vajíčkama, to mám z Tigru. Potom tyhle ty dvě slepičky, no slepička kohoutek, to tenkrát dostala mamča. A samozřejmě mám teď já a s tím, že hele, e-shop už si vůbec nepamatuju. Tyhle ty dřevěný vajíčka mám od Ababu, protože ona vždycky na Velikonoce je nechává dělat. Mističky a vajíčka keramický jsou Kik. Klasická svíčka z IKEA, kterou jsem si ještě takhle dozdobila samolepkama. A pak tyhle ty skořápky, ty mám z Tigru, ty jsou moc hezký. Takhle vypadají. Můžete si dát do nich svíčku nebo třeba něco zasadit, záleží na vás. Dneska ještě v zahradnictví se mi strašně líbily tyhle dřevěný vajíčka. Měly je s různýma motivama, ať už kytiček nebo takhle zajíčku. Myslím, že 49 nebo 59 korun, je to taky hezký. No a pak teda samozřejmě nějaký jarní ubrousky, ty nesmí chybět. Takže jsem tady udělala jako výzdobu. Jinak ty poličky nebo ten základ, to měla mamča, nevím už ani kde to sehnala. A je to takováhle věc, že do toho můžete právě vložit ty různý dekorace. Takže takový třeba tip pro vás. Tak mám z toho radost, takový jarní a velikonoční dekor. Takhle Simča pořídila kytičky na skalku, tak jsme udělali skalku. Že? Já. Co to je rysa? Šute. Tak, jak máš být hluboko? 45 cm. Aha.
Tak ahojky, já vás zdravím. Myslela jsem, jak vám krásně nedotočím tenhle ten vlog. Ale jsem úplně nachcípaná. Mega giga. Dneska jsem byla i u doktorky a dostala jsem na týden antibiotika. Mám chycený průdušky, celkově dutiny, takže jsem vyřízená. A musím se teda přiznat, že také blbě už mi dlouho nebylo. Vlastně jsem dneska i spala odpoledne. No, takže já vám se stříhám, až to půjde. Záběry, který už mám, co jsme pořídili ze zahrady. No a až mi bude nějak líp, tak snad bude další vlog, ale teďka už to fakt nedám. Jediný, co přišly mi úžasné věci z e-shopu Vyroste. Různý zase semínka na zasázení. Tak ty vám pak ukážu, když tak v akci. V nějakým jiným videu, protože jsou úplně super. No, takže to je jediný. Tak tam jsou semínka na zasázení dopředu, tak to snad nějak zvládnem, že řeknu Kájovi, jak to má udělat. Nebo až mě bude líp prostě. A teď vše asi, takže my jsme vlastně zvládli udělat tu skalku, to jste mohli vidět ve videu. Protože já jsem si kopala skalničky a zjistili jsme, že vlastně ale skalku ještě nemáme. A byl tam takový šílený, hnusný kopec, zapadaný všem možným. No a Martin najednou do toho se tak jako vrhnul a my jsme mu k tomu tak přicmrdávali. A najednou z toho vznikla fakt jako skalka velká. A zatím dvoupatrová, tak uvidíme, co se to ještě vyrobí, potřebujeme ještě kameny. A jako je to super, vypadá to hrozně hezky a najednou ten kout chytil úplně jiný vibe. Plus jsme s klukama rozmístili, nebo oni mi přitáhli ze spodní místnosti ty různé dekorace na zahradu. A už jsem to tam tak jako různě rozmístila, kde co jak a vypadá to hned veselější. Tak s tom mám radost. No akorát prostě, abych teda radši byla v práci a chodila ven na zahradu odpoledne, než tady takhle ležet, jak chcíplotina, no teď všem. Takže tímhle já se s vámi loučím. Opatrujte se, hlavně buďte zdraví, protože jsem slyšela, že stále ještě jako covid a celkově nemoci teď nějak extra lítají. Tak se držte, protože přece jenom i ty změny teplot nejsou asi úplně OK. No a zase brzo u nějakého jiného videa, kde snad budu vypadat líp. Mějte se krásně. Pa.